Ahoj, já jsem Jiří Bederka. Snažím se o nějakou konstruktivní rozehrávku odzadu, takže nějaký hře v poziční hře, bych řekl čtení hry. A v soubojích, vzhledem k tomu, jakou mám postavu, tak by v souboje měla být moje silná stránka. Tak je to střední obránce, vlastně nic jiného jsem ani nehrál snad, takže pravý střední obránce. Trenéra Haška znám ze Sparty, z mládeže, kde mě trénoval, pak vlastně i z Pardubic, tam jsem taky byl s ním, takže řekl bych, že ho znám jakoby dost dobře. A spoluhráče je tady dost kluků taky, se kterými jsem hrál, takže jakoby v tomhle nebyl problém. No. Vnímám to jako pozitivní krok vpřed v mý kariéře určitě, je to přeci jen první liga. A těším se na to, těším se tady na tu atmosféru, na ten stadion, protože to je něco jiného, není to jakoby prostě ten kotel za bránou, jako je to něco kouzelného, takže jsem na to moc zvědavý. Jednoznačně fanoušci a dělíček tady stadion.